Dobrá prezentace. Teda klobouk dolů, ani kapka nikde. To, když dělám nápoj já, taky všude kapek neurekom. A koukám Šárka, že dotahuje náskok. Zatím nemám důvod trhnout nikomu ani sekundu za techniku, takže opravdu půjde o to, kdo první ukáže hotový nápoj. A otevření je velice složité, takže tam můžou asistenti pomoct samozřejmě, ale perfektně Filip to zvládnul na poprvé. To byl s tím dospělým, který chodí na barmanský kurz, až jim to nepůjde, takže může Filip to udělat na poprvé bez problémů. Dobrá technika, Šárko, dobrý to, jenom se na ty chlapy víc usmívat, nekoukat se do země. A jenom malinko to sprejtu, ať to nerozleje potom, jo? Takže to vypadá, že Filip bude první, ale uvidíme. Konec je, až do toho dá prčko a ukáže to všem. Dobrý, tak tím ti můžu pomoct, jo? Tak a Filip paráda, takže Filip je vítěz zatím, zatleskáme mu. Bereme to jako semi převrhnou, nebudou ukazovat suroviny, dají nějaký surovin málo, nebudou tak hodně, budeme tam strávat sekundy. Až to skončí, končí to prezentací nápoje, že musíte nápoj ukázat, že je hotový, tak v tu chvíli bude stop. Dejme tomu, řeknu příklad, že Filip vyhraje o 3 sekundy. Ale já mu třeba strhnu 5 sekund za to, že dělal chyby, takže ve výsledku bude mít Šárka na skok 2 sekund. Potom si ty nápoje dají tam na tu betonovou spruž a tím rozestupem 2 sekund bude start. Šárko, jsi připravená? Opatrně, ať to nezvrhneš jemně, jo? Mě zajímá, jestli se soutěží, já ho vůbec neznám, takže Filipe, chceš vyhrát? Jo. A Šárko, co ty, chceš vyhrát? Jo. Takže připravme se, předpoklad.